Halo, funguje. Čau lidi, mé jméno je Jakub, já vás vítám u mého dalšího videa. Přivezli mi Mystery Box mi přivezli z Bazalu. Slyšeli jste to někdy? Mystery Box z Bazalu? Já nevím, já jsem koukal schválně na Bazal a našel jsem tam taky Mystery Box. Nevím, co tom je. Takže jenom tady sloupnu adresu. Tak. Jdeme na to. Tak. Jdeme se na to podívat. Otevřeme Mystery Box. Co tam jsou za klámy? No, tak se jdeme na to podívat. Takže jsou tady Rolexy fakeový. Fake Rolexky. Nevím, k čemu mi jsou fake Rolexky. No, tam asi stačí dát dvatelko. Fake Rolexy, dobře. OK, pak tady máme PS1. To taky nevím, k čemu mi bude. Nechcete ho nikdo? Akorát je bez kabelu. Jo, nechcete ho nikdo. Nevím, co s ním. Pak tu máme megafon. Halo? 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 Ne. Jo, mám to nezapojím. Kámo, teď ten megafon už mám tamhle. K čemu mi bylo dva? Počkej. Něco bliká. Vybouchneme. Vybouchneme. BOOM! Halo. Halo. Nefunguje. Halo, halo. Máš tam ten odběr, že jo? Dej tam odběr s tím zvonečkem. Dělej. Prosím. Už mám 90 odběratelů. Chci 100. Prosím. Hoď tam ten odběr. Děkuju. Jinak Petr Liborsky. No ví, to funguje až. Dámy a pánové, já vás vítám u mýho dalšího videa. No, takže máme tady megafon, k čemu mi je taky kovnu. Jo, počkejte. Megafon, k čemu mi je hovnu, nevím proč mám megafon. Nechcete někdo megafon? Nechtějí megafon, tak to je jedno. Nemám telefon, tak. OK, jdeme dál. Jdeme dál, radost. Takže tu máme tady hraní myš. Nevím, jestli funguje. Funguje. Nejde zlomení. Jsou tam všechny kabely? Jo. Jsou tam dávky, takže tu dám asi do sbírky sem. Hodím. A máme tu nějaký figurky dvě. No, co to voní? Ta voní se ní. Tady máme nějakou figurku, kterou neznám, a druhou figurku, kterou neznám. To nevím, kam dám. Tam sem. Máme tu pak fakeový Bitcoin. Fake Bitcoin. Fake Bitcoin. No. Bitcoin fake. Jeden spindl ničemu. Druhý spindl ničemu. Do školy, bomba. A poslední věc, jo. Poslední věc je podložka. Lizet.